Ty jsi Selbis, tam u dalšího videa a tentokrát je to již 75. díl Minecraftu z mého Let's Playe. A jak už jste dneska podle názvu videa i podle náhledového obrázku tě poznali, tak dneska to bude tak jako minulý rok opět vánoční díl a trošku, nevím jak bych to řekl, prostě trošku mě vadí, že jsme tenhle rok stihli jenom 25 dílů. Nebo minimálně do Vánoc 25 dílů. Oproti minulýmu roku, kdy jsme stihli jich 50, je to tím, že jsem vydával i třeba to CSko hodně. Každopádně příští rok to si rozhodně napravit. Tudíž bych chtěl rozhodně nechci single player končit. Takže bych chtěl rozhodně udělat dalších 50 dílů minimálně, ne-li víc. Uvidíme, jak bude čas. Každopádně, jak vidíte, vzpomněl jsem si, teďka těsně při natáčení, jsem si vzpomněl, a opět jsem si oblíknul tak jako loni. Tenhle ten krásný obleček, který je tamhle v té čestce za mnou, tam jak je ta motika. A dneska budeme opět stavit strom a dárek. A zase tam to údolíčko tady, tak jako minulý rok, přestavět. Nebude to nic novýho, ale vzhledem tomu, že mi přibylo poměrně dost odběratelů, tak to určitě spousta z vás neviděla, jak jsem se tady loni vyzdobil. Takže první začneme tady tím sněhem. A jak už jste i z názvu videa poznali, tak opět si stáhněte, když si stáhnete svět zítra, já to točím 23. takže ještě nejsou vánoční česty, točím to někdy večer 23. takže to snad stihnu vydat, takže měl bych stihnout náhledě, jak už mám hotový všechno, takže to jenom vyrendru a vydám, takže nejsou vánoční česty, ale jo, když vyjde video, a vy si jako první stáhnete můj svět a půjdete se podívat, tak tady v takovém dárku, co tady za chvilku postavíme, bude tato cedulka a na ní bude napsaný kód k hře na Steam. Takže když budete dostatečně rychlí a budete první, tak si můžete dát kód na Steam. Na hru. Jinak budu rád samozřejmě, když mi napíšete, že jste si ho vzal, abych viděl, jestli to vůbec někdo vzal nebo ne. A abych viděl, jestli má cenu to dělat nebo ne. Jo, tam to nebude držet ten sníh, jasně. Takže budu rád, když mi dáte vědět, že jste si to vzali. Takže jednak hodně štěstí. Tak, začneme tady zasněžovat. Zasněžovat, aby to je taky základ, jo. Jinak zkoušel jsem si dělat ten, bude mít dost sněhu. Tak snad jo, ne. Když tak si můžu dojít domů, anebo k mojí farmě. Jinak nějak jako letos nemám tak moc vánoční náladu jako minulý roky. Jakož ono je jako dneska bylo asi 13 stupňů, nebo možná i víc. Což jako moc k té náladě vánoční nepřijde. Jakož jako měl by být takhle sníh, anebo prostě aspoň zima. Není ani jedno. Což není úplně fajn. Nepůsobí to moc vánočně. Ještě asi ten kopec bych tady, když tak tady tu trávu, co je taková ta vysoká, se můžeme zase dosadit. No, aspoň, že tady to vypadá trošku vánočně. Tak, to nám celkem vyšlo. Já se ještě asi jdu pro nějaký sníh. Jelikož my jsme to mohli mít víc vánoční. Tak, vyrobíme snížek. Tak, máme hodně, až moc možná. Ale to nevadí, že máme hodně. Oh. Tím líp. Tak. Hop. Jinak, teoreticky by měly být dvě videa. Jedno tohleto. A ještě jedna mapa, ale tím se ještě nejsem jistý, protože tohle nahrávám jako první, takže to vyjde určitě. Ale to druhý, ještě nevím. Měla by to být vánoční mapa. Snad vyjde. Budu doufat, že to stihnu. Hlavně vyrenderovat, protože to vždycky trvá dlouho. Jo, proč se tak hryže? Proč? Ten sníh tak náročný, nebo já nevím. Tak, sky tady naklademe.
No jo. Hnedka tady prostě vypadá mnohem líp. Trošku na Vánoce, že jo? Tak. Já ten sníh naklást teď, aby jsme si už pustili to stromku. Ještě tady zbytek nakladem, tak. No, už to lepší, už to lepší. A můžeme se vrhnout do stromku, na který se tady už připravil listí. Mohli jsme postavit někde třeba tady. Nebo tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mohlo by být vysoký takhle, ne? Co? Když tak ho zvednu. Jo, jasný. Takhle teda ne. Takhle teda ne. Tak. To by mohlo pomoct. Ono se to jenom načte a snad to bude lepší. Mám jaraný peaceful? Mám. No tak to omluvte. Snad jste si fakt na to zvykli. Tak, já tady takhle obdělám. Já už jsem si to právě zkoušel, abych ho měl lepší než loni, protože loni jsem ho měl fakt strašný, pokud si vzpomínám. Já nevím, jestli jsem to pak nějak vylepšil, ale rozhodně si vzpomínám, že ze začátku jsem ho měl mega špatný. Jak musím si dávat s těma enderperlama pozor, jelikož nemám armor. A mám jenom vánoční oblečení. Vánoční oblečení mám, takže to trošku mě zraňuje, když hážu enderperly. Jinak celkem se divím, že jsi se na to vzpomněl. Já právě, když jsem začínal takhle, tak jsem si říkal, ty jo, neměl jsem já loni něco jiného na sobě, nebo ne, takhle to nebylo prostě. Jak jsem se na sebe díval a měl jsem to diamantový brnění, tak jsem si úplně vzpomněl, jak právě jsem ho loni měl. To oblečení, tohle, tak jsem se vyráběl. Takže to je dobrý. To je dobrý, že jsem si na to vzpomněl, to se teda divím. To se sám divím. Tak, tady naklademe listí. Jinak odkaz na můj svět je samozřejmě v popisku videa. Stáhnete a máte to. Tak, podíváme se z dálky. No, já bych ho možná trošku zvednul, ale ještě si dojdu pro glowstone. A chtěl bych do toho dát glowstone, aby trošku svítil zevnitř. Jelikož nepotřebu, ale chci, aby trošku svítil. Nebo prostě byl vidět. Dobře. Něké bych to ještě. Ještě to prostě o jedno zvednu. Takže takhle. Ježiši. To jsou lagy tohle s tom. Tak. No a tak teď já nevím, to není přece normální lag, ne? Když samo mi to vyskočí. No zase. A jo, tady na to poslední dřevo to právě nahradím tím glowstonem. Raz, dva. Uvidíme, jak to bude vypadat. Ale jo. Já věřím, že to je lepší než loni. Já bych řekl, že to je rozhodně lepší. Je, ono už nám svítá. To nějak nevadí. Ale jo, řekl bych, že to je lepší, ne? Podle mě jo. Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Každopádně my se vrhneme na dárek. A v tom dárku najdete tu celku, jak jsem říkal, a to uvidíte. Takže. Postavíme ho zase tady, jako loni. Nebo jsme, bychom ho mohli postavit někde jinde, ale ne. Jo, ne. Ne, postavíme normálně klasicky zase tady. Takže tady hezky takhle dáme. Ono nemusí být čtvercový, ale no. No, možná bych ho ještě rozšířil takhle na tuhle stranu. Tak. Krásně. Ještě jedno patro, ať je troj vysoký, nevím jak to říct. Prostě ti tři vysoký, no. Nebo ještě jedno? Ne, ještě jedno, že jo, jasný. Takhle to vypadá blbě.
Tak. Teď by to mělo vypadat OK, tenhle dárek obrovský, který opravdu bude pro vás, doufám, dárkem. A někdo v něm něco najde. A to čtverec nakonec. 4. Tak je 5. Tak je to čtverec nakonec, OK. Jo. Takhle bychom mohli udělat tu mašliňák. Počkejte. Tak. Tak. Teďka potřebuju podpůrný blok nějaký. Tak. Skvělý. Tak. Takhle by to mohlo být OK. Já se kouknu z dálky. Možná i jo. Tam vidím, že ten blok, jakože jsem trošku neodkopnul. Ale to napravíme. Tak a teďka doděláme tady po stranách to žlutý. Tu mašli. Kterou ten dárek zabalíme. Tak. Pojď ke mně bloku. Bločík můj. Já naštěstí mám oproti loni toho kleje strašně moc. Mýho klej biomu. Nebo mesa biomu. Takže to je super. To je super, že se o klej nemusím starat, jako kdyby mi došel, což já ho tam ještě doma tunu, tak si můžu natěžit nové, samozřejmě tuny a tuny. Já bych řekl, že ten dárek je takhle OK celkem, možná je zase lepší než loni. Já už si nepamatuju teda, jak byl loni, ale řekl bych, že takhle by to i šlo. Když si stoupnu někde, odkud budou vidět obě dvě ty věci, což je třeba tady. A podle mě to takhle vypadá OK. Podle mě je takhle to OK, ne? Co myslíte? A takhle tady, já udělám vchod. Tak. Skopnu si tady tu trávu, to je trošku jako rychlá lopata, ale to nevadí. A já teďka tady ne. Ale teda fakt ne. Tak. Třeba takhle. Tady, tak. A tady. Tady bude ta cedulka. Se Steam kódem, takže samozřejmě na to potřebujete Steam. Na to, abyste si tu hru zahráli, ale tak většina lidí ho v dnešní době už má. Ještě tady možná dáme. To jsem krumpáčem skopal takhle rychle. To fuck. Řekl bych, že v dnešní době už ten Steam většina lidí má. Takže když si stáhnete svět, tak tam, kde já teda, nevím, kde to bude, ale tam prostě, kde skončím to video a kde se spawnete, tak budete muset dojít sem. A tady najdete teda ten kód, který zadáte na Steam. Musíte stáhnout ten svět. Jak jsem říkal, bude to odkaz v popisku videa. Takže byste to neměli přehlídnout. No každopádně ty vánoční věci už máme. Já ještě přemýšlím, jestli bychom mohli teďka ještě v tomhle videu něco udělat, protože je poměrně krátký. To jsem já trošku čekal. Ale mohli bychom se kouknout ještě naší Iron Golem farmě. Tak to nebude třeba úplně vánoční video, ještě já můžu říct, že mám... Tak to nikdo zrovna není, ale OK. Že mám doma 2 staky surových diamantů, což je úplně mega moc. Já se strašně těším, až to budu těžit, prostě budu mít úplně hromadu diamantů, vystačí mi to strašně dlouho. A bude to super. Bude to super. Můžu vám tady názorně ukázat 2 staky tuna zlata nevypečenýho. Takže super. Jo, tak mám ho hrozně moc obsidianu, nevím co s ním. Mohli bychom taky nějakým bližším díle znova zabít to vidra. Ještě uvidím, já musím získat tu druhou hlavu a musím na to získat ten looting, který je na to potřeba. A ty hlavy nebo není potřeba, ale bez něho je to jakože hodně hardcore získat ty
hlavy. Tak. Pouklidíme si tady. Tak. Tak. Ještě nakrmím krávy. Krávy. Tak, pojďte. Pojď. Pojďte, holky. Já všechny nakrmím, rozmnožím a udělám z vás za chvilku stejky. Jelikož teďka celkem často hraju na easy, jelikož jsem hodně chodil do toho nedru, tudíž jsem to furt nedával na peaceful, takže jsem měl hodně často zaplý easy, takže jsem furt chodil s tím masem v ruce. Já vím, co jsem úplně zapomněl ukázat, ježiši. Žádný krávy. Sice to je vánoční díl, ale já doufám, že vám vůbec nevadí, že bude o něco další, když tak to můžete vypnout, už asi nic vánočního dělat nebudeme. Když to samozřejmě jmenuje vánoční speciál, ale já bych chtěl ukázat ten funkční výtah. To je ono. Jak vidíte, tady to je. Ale já skočím dolů, už tady není žebřík. No jo, skoro jsou tady, jasně. A ten výtah jsem opravil. Vykopal jsem kolem něho nakonec takovouhle obrovskou blbost kolem. Ono to bylo způsobené taky tím, že, já nevím, jak vám to teďka ukážu, asi neukážu, nevím. Počkejte. Takhle tady, tak jsem tam měl bloky, jak jsou tady ty slime bloky, tak tady jsem měl bloky a to mu překáželo. A ještě něco možná, jo, musel jsem načasovat jinak repeatery. A pak už to bylo v pohodě. Takže mi to teďka krásně, to ty enderperly fakt jako ubírají, krásně funguje. Tady si můžu dělat diskotéku s tímhle. A když do toho nasednu, tak voilà. Voilà a funguje, krása. Tímhle s tím si to pošlu dolů. Nebo tam můžu sedět v tom, když chci jít dolů, ale bych nechtěl používat vodu, ale tak já tady mám tu vodu. Takže to funguje krásně a jsem s tím fakt jako spokojený. Že se mi to povedlo dobře. Že to funguje nakonec, což je super. Ale to mě se nelíbí tak. Takže jo, tohle to bude pro dnešní vánoční speciál konec. Já doufám, že se vám líbil, protože jsme postavili si vánoční stromeček, udělali jsme si takovou vánoční náladu menší a takže jo, nezapomeňte si stáhnout ten svět, protože, jak už jsem několikrát říkal, najde to svou kód na hru. Něco jsem chtěl říct. No, asi už se nespomenu. Takže jo, tohle bude pro tento díl všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu. A rozhodně se budete dát odběr, pokud nemáte. Můžete dát like, napsat komentář, budu za všechno moc rád, nebo sdílet, dát like na Facebookovou stránku, stáhnout si svět na hru a já se budu těšit u dalšího dílu 76. a nebo u jinýho videa zase někdy. Takže čus!